To má dutý, ne? Ještě teď. O, zgáslo, opak, a? Připojit mi s paníma. To je za matro, ty vole. To já to chci taky. Tak je to normálně. Máš teď ještě... Hej. Slyšte, teda spróbujte takovou štrudnější rozdíkat, dovid? Bravo. Hej. Zastrave fire jacking, uvaga. Co? Co? Počkej, ty vole, to bylo tam, teď už se pán, tak to bylo. Hezky. Kdo jde další? Tak jste bardzo głodny? Kdo jde szybciej, uwaga. Na papejce. A teď ty prdne. Myslím, že nemá hlas na všichni, když se na jednu kolikám. Teraz jeszcze raz spróbuję ten trudniejszy trik na coś, uda? Šíku, teď ty. No, dobrá, co já tam ještě pokrašuje? Což taky. Já myslím, že si to odbil dneska tím proslovem před těma autama, ty vole. Ani hovno, viď? Co? Ani nic. Ne, tak asi na to zastejíš tak kolikrát. Jo, pěkně. Hezky. Akorát, když děláš tyhle ty triky, tak musíš asi porvou, co? No to ne, to ne. Jo, ale tak jako se musím to bojit. OK, to co? Jinau? Jinau? Na panáka vohně. Slyšte, na finále będą dvě pohodně. Dva razy věcí temperatury, dva razy věcí čas na se na šmět. To ví? Já jsem to nepochopil. Teďka dobrý. Bacha, hoří ti to tam? Pali, že se, pročuka. Pročuka. To nevadí, víš co? No, přesně, pocítil. Pane. Teď, a teď, ať se žere ten brát tady z toho mafiče, ty vole. Mě by to sežalo. Vypadali prachy, vy. Děkuju moc. My děkujeme. Dáme ti nějaký prachy za to. Spalíme ti.